Vítám vás u dalšího IDEA Talku, který představuje výzkumy vznikající na půdě akademického think tanku IDEA. Poslechnout si ho můžete i jako podcast na všech obvyklých platformách a aby vám nic neuniklo, můžete odebírat i novinky e-mailem. Dnes to bude speciální díl, protože nepředstavujeme žádný nový výzkum think tanku IDEA, ale reagujeme na aktuální, docela lítou politickou debatu o změnách důchodového systému. A to s ambiciózní otázkou směřujeme k důchodové reformě. V ní často zapadají mnohé základy toho, jak penze v Česku vlastně fungují. Proto zde v IDEA Talku je expert na penzijní problematiku Filip Pertout. Vítej. Díky za pozvání. Vlastně neustále slyšíme, že penzijní systém se musí změnit. To je takový leitmotiv té politické debaty, ale málo kdy zbude čas na vysvětlení toho, co vlastně z důchody se v posledních letech děje. Tak pojďme do toho. Při prvním grafu vidíme vývoj výše průměrných důchodů a srovnání s průměrnou mzdou. Prosím, popiš nám, co se vlastně stalo v těch minulých letech. Tak, budeme se bavit hlavně o roku 2022 a teď vlastně první pololetí 2023 a k tomu, abych to vysvětlil, co se stalo, tak musím vysvětlit, jak ten systém funguje, aspoň rámcově. Ten systém funguje tak, a teď se bavíme hlavně o valorizacích, necháme stranou přiznávání důchodu, když přijdete na Českou správu s nějakým příjmovou historií a tak dále, kolik vám dají důchod, necháme stranou, teď se bavíme o těch, co jsou přiznaný ty důchody a jak vlastně systém garantuje nebo negarantuje to, jako vlastně uchování hodnotu toho důchodu, když je vysoká inflace. A ten vzoreček, který tam máme teď nastaven, je ten, že vlastně důchody se přibližně valorizují o celou inflaci plus růst reálné mzdy. A to, co se nám stalo v minulém roce, v roce 2022, je, že se nám významným způsobem v ekonomice zvýšila inflace, to znamená až na 18%, a zároveň snížila reálná mzda. To znamená, že nominální mzda rostla přibližně 8-10% a inflace 18%. Takže tam je obrovský rozdíl. A ten rozdíl de facto musíme z něčeho doplatit, protože ten penzijní systém garantuje tu inflaci. Když poklesne reálná mzda, tak se to nijak neprojeví v těch valorizacích, garantuje se ta inflace. Ale příjem toho penzijního systému je vlastně daný těma nominálníma mzdama, protože nominální mzdy určují odvody na sociální pojištění, které putují do státního rozpočtu a ten státní rozpočet je potom rozděluje na ty důchody. Takže co se nám stalo je, že nám významným způsobem vzrostly důchody a to nejenom nominálně, to znamená, že v roce 2022 byl průměrný důchod 18 tisíc, to znamená přibližně o 2,5 tisíce více než v roce 2021 a dále nám to poroste v roce 2023, už po té lednové inflaci teďkon. A co nám ještě více vzrostlo, je podíl průměrného důchodu na průměrné hrubé mzdě, kde vidíme, že nám to vzrostlo z 41% na 45%. Teďkon budeme na 48%, což je naprosto rekordní výše za posledních, tady máme 12 let, ale kdybychom to protáhli tu historii ještě o dalších 15 let, tak vlastně nikdy jsme nebyli na takto vysoké úrovni výše důchodu, průměrného důchodu k nominálním mzdě v ekonomice. A ty nominální mzdy nám určují vlastně ty zdroje pro ten důchodový systém, takže vidíme, že ta výše toho důchodu je na rekordní úrovni vůči těm zdrojům, které v té ekonomice máme pro ty důchody. Já si pamatuju politické debaty, když třeba levicové strany navrhovaly, že by ten náhradový poměr důchodu, průměrného důchodu k průměrné mzdě třeba mohl vystoupat na 45%, tak byli obviňováni z toho, že je to naprosto neudržitelná levicová myšlenka. Chápete tedy dobře, že vlastně ten vzoreček je neudržitelný a koneckonců nevidíme to na tom náhradovém poměru tady dvakrát už to selhání, protože zase v těch tučných letech před krizí vlastně vidíme ten docela prudký propad, nyní vidíme ten prudký nárůst. Tak je to správně nebo je potřeba vlastně řešit komplexně celý ten vzoreček valorizací? Můj názor je, že to potřeba řešit komplexně, protože těch problémů s těmi valorizacemi je celá řada. Jedna, ten nejdůležitější, ten nejvíc viditelný je teda, že se nám odpoutají ty příjmy toho systému od výdajů vlastně. To znamená, že výdaje ustřelej vysoko, příjmy jsou nízko.
To je jeden problém a z něčeho se to musí zaplatit. To znamená, že se zvýší v tomto našem případě momentálně v státu, který chronicky deficitně hospodaří vlastně, tak to jde přímo do deficitu státního rozpočtu. Je to vlastně v té inflační době, je to další fiskální impuls do té ekonomiky, který ještě zvyšuje tu inflaci. Takže musí se to komplexně změnit. Další důvod, proč se to musí změnit, je, že vlastně, abyste stihli tu valorizaci vysokou, která byla v roce 2022, tak bylo potřeba zažádat o důchod v roce 2022, nebo být tedy důchodcem v roce 2022, ať už novým nebo starým, to je jedno. To znamená, že ti noví důchodci, kteří přijdou od ledna, vlastně na ty valorizace, které byly v tom předchozím roku, nedosáhnou. To je velká nespravedlnost v tom systému a je to zabudované do toho systému těch valorizací, tak jak jsou nyní nastaveny legislativě. A tím se vlastně dostáváme nejenom k tomu, co už je pokaženo do minulosti, ale co může být pokaženo i do budoucnosti. A to nám ukazuje další graf, protože v té politické debatě, a ono je to logické, se nyní hlavně bavíme o té červnové mimořádné valorizaci, kde se ty odhady dle změn pohybují od nějakých 15 miliard do 34, ale ono to není vlastně jenom o té jedné valorizaci. Naopak, je to vlastně o těch dalších valorizacích hlavně, protože ta černá valorizace, ano, ta bude 34 miliard, s tím se nepočítalo, počítalo se původně v interních propočtech MPSV s 20 miliardama a díky tomu, že v lednu vlastně vystřelila inflace pro důchodce výrazně výše, než je standardní inflace, to znamená důchodci mají valorizované penze podle jiného spotřebního koše, než je normální inflace, to je další důležitý aspekt vlastně toho, jak ty valorizace jsou v té legislativě řešený. A pokud ta jejich inflace, v uvozovkách jejich inflace, je vyšší než ta průměrná inflace, řekněme pro průměrnou domácnost, tak ten systém jim garantuje vyšší navýšení. A to se stalo přesně v tom lednu, kdy vlastně lednová důchodcovská inflace vystřelila výrazně výše než ta normální a teďkon nechme stranou ty příčiny, ale to byl prostě fakt, kterýho jsme byli vystavený a ten systém vlastně garantuje to navýšení těch důchodů o tu důchodcovskou inflaci. A to právě přichází skrz ty mimořádné valorizace, které mimořádně navyšují důchody, ještě k tomu navyšují ty vysoké důchody více než nízké důchody, takže v tom systému vznikne obrovský balík vysokých důchodů, který vlastně už zpětně není možné nějakým způsobem změnit. Prostě jako nedovedu si představit, že bychom ponižovali nominálně důchody. To prostě žádný politik, to prostě neexistuje. Takže nám vznikne obrovský balík vysokých důchodů, který v tom systému ale budou nejenom příští rok, ale oni tam budou do té doby, než vlastně důchodci umřou v uvozovkách. A bude to vytvářet ty deficity nikoliv jenom příští rok, ale vlastně na dlouhá. Tady v té projekci MPSV vlastně nějakým způsobem tam žije ty inflační dluhopisy, to je ta zelená čára, která je nižší před tu modrou. Ta modrá byla projektovaný vlastně projekce deficitu důchodového systému před tím inflačním šokem. Ta zelená čára je po tom inflačním šoku a vlastně v tom systému to žije skoro desítky let. Abych to popsal i pro naše posluchače podcastu, tak vlastně tady vidíme, že ty náklady na tu vystřelenou inflaci, která se nám nedaří úplně rychle krotit, tak vlastně, jestli to vidím dobře, tak s námi budou žít až do nějakých 50. let. No, tam už to bude minimální, ale v těch prvních 10 letech to bude skutečně velmi významná část deficitu veřejných financí, takže to vlastně není jenom otázka této vlády, která teda přichází s nějakým ad hoc řešením, který nemusí být určitě dokonalý a asi dokonalý není a je tam samozřejmě ta otázka té ústavnosti a tak dále, ale určitě to není problém jenom této vlády. Je to problém následující vlády a pravděpodobně ještě té další vlády, co přijde, protože i kdybychom se nyní rozhodli pod dojmem těchto událostí, že kompletně změníme systém valorizací, což určitě si zaslouží ten systém, tak ani ta kompletní reforma těch valorizací by vlastně nevyřešila zpětně to, že nám tady vznikl obrovský balík velmi vysokých důchodů, které budeme muset platit velmi rychle, velmi dlouho.
Možná teď zastavme tuto debatu, protože se dostáváme do té politické roviny. Nevíme vlastně, jakým způsobem nakonec se sněmovna shodne, že ty valorizační mechanismy upraví. To určitě bude pak předmětem nějakého dalšího výzkumu think tanku IDEA. A pojďme se možná podívat ještě na některé obecnější věci, na které v těch politických debatách nezbývá čas. Nebo on vlastně zbývá, protože skoro každá debata o důchodech mezi politiky končí shodou, že je potřeba, aby Češi, Češky měli více dětí a to zachrání vlastně průběžný důchodový systém. Tak, ale jak na tom reálně jsme? Tak, důležitá je, že ta demografický problém, který ten důchodový systém má, je známý už desítky let. Tady ten inflační, o který jsme mluvili, známý nebyl. Proto jsme jako velmi vlastně překvapení všichni a řeší se to velmi jako ad hoc a tak dále. Ale ten demografický problém je tady samozřejmě už dlouhá léta. Problém je, že nemá žádné rozumné, respektive populární řešení. Určitě má řadu řešení, ale určitě ne to populární. Ale je potřeba si zopakovat, kde vlastně jsme v té demografii, abychom si ujasnili, o jakých horizontech časových se bavíme. A tady ten graf ukazuje vývoj počtu narozených dětí. Schválně jsem tam dal absolutní číslo, protože na tom se to vlastně ten celý problém, který ten důchodový systém bude, ilustruje mnohem, jak řekněme, jednodušeji, laičtěji pro laickou veřejnost než poměrovými ukazateli. A tady tenhle ten hřib, který tady má, nebo tenhle ten kopec, který tady máme, je počet narozených dětí na začátku 70. let, to jsou ty takzvané Husákovy děti. A ty vlastně tady ten kopec nám za 12 let přibližně začne vstupovat do důchodového systému. Tady ty starší ročníky vlastně už tam jsou a ty nás za stolik v uvozovkách nezajímají. Ty jsme dokázali pokrýt vlastně přílivem cizinců například a právě i těmi Husákovými dětmi, kteří jsou na tom trhu práce a vydělávají na ty starší ročníky, které jsou velmi početné. Ale tady ten kopec těch Husákových dětí nám teď začne přicházet za 10-15 let do důchodového systému a je potřeba si podívat tady na ty další roky těch počtu narozených dětí, kde vidíme, že už žádný kopec nepřichází. Naopak nám přichází díra v 90. letech, kdy de facto v těch nejnižších letech se rodí téměř polovina dětí než v těch začátku 70. let. A to je ten problém, který my teď budeme řešit za 12-15 let, čili že Husákovy děti, které přijdou do důchodu, nebude mít kdo nahradit. A ten propad je tak vysoký, že vlastně nám nepomůže ani cizinci na trhu práce, protože by ten příliv musel být, jak kdyby, když to srovnal de facto tento válečný rok, tak by musel být každý rok by musel přijít tolik cizinců jako letos pracujících, abychom nějakým způsobem vykompenzovali tenhle kopec. Takže i když se politikům podaří nějakým způsobem podpořit porodnost v České republice, tak vlastně to nemůže vykompenzovat ten problém, který před náma stojí v horizontu 10-15 let. To určitě ne, to je důležitý zdůrazňovat, že vlastně my teďkon máme ten problém v horizontu 15-20 let. A i kdybychom nyní dokázali během roku dvou rozrodit ženy v České republice, tak nám to ten problém nevyřeší, protože ta generace přijde na trh práce až za 20 let. S tím důrazem, že prorodinné nebo pronatalitní politiky zdaleka nemají zas takový výrazný efekt, jak si často rádi jako namlouváme. Padlo tady jedno z nejhorších slov z češtiny rozrodit, tak pojďme prosím dál. Ale a nyní vlastně prokombinujeme to, co si tady vysvětlil, a to, že jsme před poměrně velkou výzvou pro důchodový systém, zároveň demograficky tam nepřijde dostatek lidí v produktivním věku, které by platili průběžný důchodový účet, a jak to vlastně celé dopadne?
Tak, jak to dopadne, nevíme, protože to závisí na rozhodnutí politiků, ale můžeme si nasimulovat různé scénáře, co by se stalo, kdybychom udělali něco. Tady tenhle ten graf ilustruje jednu z možností, jak řešit ten problém, a to je prodlužování důchodového věku. Nechci zde šermovat s jakýmikoliv parametry, protože to všechno bude otázka politického vyjednávání. Pouze jsem zde vzal z materiálu ministerstva ostatně ilustrativní příklad, že by ten důchodový věk se posouval tak, abychom strávili v důchodu 1/4 svého života. Důrazňuji těch lidí, kteří se dožijí důchodu, to je velmi častý problém veřejnosti novinářů, že si pletou naději dožití při narození, která je výrazně nižší než naděje dožití při vstupu do důchodu, do důchodového věku. V průměru v Česku nyní stráví v důchodu lidé 23 let. To znamená, že pokud v průměru nastupují v 62 letech, tak vlastně umírají až v 86-7 v průměru, což je výrazně později, než je naděje dožití při narození, která je přibližně přes 70 let něco. Takže to jenom bych chtěl zdůraznit, že tohle to musíme mít v paměti. A tady je ilustrace toho, že vlastně ten problém, který máme v těch 40. letech přibližně, kdy bude vlastně vrcholit ta v uvozovkách demografická krize v tom pro ten důchodový systém, je přibližně v řádu 5% HDP. Co je to 5% HDP? 5% HDP je v současných cenách 350 miliard korun, což je zase, abych to nějakým způsobem ilustroval, co je 350 miliard korun. 350 miliard je třikrát zrušení superhrubé mzdy. Superhrubá mzda nás stála přibližně 100 miliard. Kdybychom navýšili daně o trojnásobek toho, tak bychom zhruba se dostali k tomu deficitu, který nám bude generovat jenom ta demografická situace. A pardon, to není, kolik nás budou v roce 2050 stát důchody. To je to, co musíme dodat ještě k vybranému sociálnímu pojištění. Přesně tak. Je to to, co musíme dodat k tomu, co vybereme na sociálním pojištění, že to nejsou celkové náklady. Celkové náklady budou přibližně kolem 12% HDP, a nyní vybíráme kolem 8-9%, takže k tomu, nebo k těm 8-9% musíme přečíst těch 5%, takže se dostáváme někam 12-13, záleží, jakým způsobem se to počítá, ale nicméně je to skutečně ten deficit. Jo? To znamená, že taková bude ta situace, kdy k standardnímu deficitu, který máme nyní, není příliš standardní, ale máme ho kolem 4% HDP, tak kdybychom tu demografickou situaci, která bude za těch 20 let zhruba, přesunuli do dneška, tak bychom těm 4% HDP museli přičíst 5. Zase se prosím zastavme, protože nevíme, jaká bude politická shoda na řešení tohoto problému. Naším účelem byl popsat ten problém a ten myslím, že je teda opravdu velmi viditelný. Ještě poprosím o komentář k jedné důležité věci. Slýchám, že se o tom baví lidé už nyní i na zastávkách tramvaje. A to je, kdy se má odcházet do důchodu, respektive kdy má vzniknout ten nárok na minimální věk pro možnost odchodu do důchodu. Zase padá v politické debatě spousta čísel, spousta roků, ale vlastně málo kdo ví, jaká je současná situace. Přesně tak. A ještě jenom přece jenom bych se vrátil k tomu předchozímu grafu, který ukazuje, okolik by ten schodek se snížil, kdybychom strávili vždy 1/4 života stráveného v důchodu. A to je konzistentní tím, že bychom se pořád prodlužovali důchodový věk, ten, který se nyní prodlužuje, jak ukážu na tom dalším grafu, a kdybychom ho prodlužovali pořád dále. Je na něm vidět, že ten deficit by se snížil o něco, ale rozhodně to není jediné možné řešení toho problému. Důchodový věk je možná teď jako se stal omylem vlajkovou lodí, ale rozhodně to není jednoznačně jediné možné řešení, protože to řeší jenom pouze de facto poměrně malou část toho problému. A teď se pojďme podívat, jak to dneska funguje. Dneska už od roku 96 se zvyšuje důchodový věk a zvyšuje se poměrně rychle. Jo? Málo kdo to asi ví, ale u mužů je to přibližně 2 měsíce ročně, ale u žen je to, zejména u žen s dětmi, je ten nárůst výrazně větší ještě, až trojnásobný a ročně. A de facto v současné legislativě je zastropován na 65, ale to dosáhneme až po roce 30.
Jo, to znamená, že tady v tom grafu jsou teda na horizontální ose generace lidí, takže se bavíme v současné legislativě přibližně generace lidí narozených v 1965 dosáhnou, půjdou do důchodu 65 a ty starší generace, a ty mladší generace pořád 65 podle současné legislativy. A to, o čem se bavíme v rámci té důchodové reformy, tak jak je teď se debatuje, je, že by se de facto tady to nějakým způsobem, tady ta křivka, nějakým způsobem dále prodlužovala. Otázka je, jakým tempem, podle jakého vzorečku, podle jakého pravidla. Ale bavíme se o tom, takže se bavíme až o 30. letech, nikoli o současnosti, což mi přijde, že často v těch debatách je, jak bychom, co bychom dělali, kdybychom teď končili v 68 letech. No, ten nejzazší 68 let podle toho ambiciozního návrhu by bylo až po roce 2050 nebo 60. Jo? Takže bavíme se skutečně o tom, co se stane po roce 2030. Děkuji za objasnění i tohoto parametru, který nepochybně budí největší vášně a ono je to asi logické. Vraťme se zpátky k té úvodní otázce, směřujeme k důchodové reformě. Myslím si, že na to nemůžeme odpovědět. Moje závěrečná otázka je, co všechno bychom z těch parametrů měli mít na paměti, aby dohromady to udělalo smysluplnou reformu, která nám udrží ten penzijní systém nějaké plus minus přibližné stabilitě v dalších desítkách let. Dá se to bodově vyjmenovat? Tak já myslím, že musíme mít na paměti, co se děje s penzijním systémem, když přijde neočekávaný scénář, jako je inflace. To znamená, nelze všechno modelovat na krásný, na 3% růst reálné mzdy a 2% inflaci. To je první věc. To je mimochodem ta chyba, co se stala v minulosti, že vlastně všechny ty změny a tak dále a dlouhodobé vize byly postavené na tom krásném makroekonomickém scénáři a teď vidíme, že máme úplně, krátkodobě máme úplně jiný makroscénář a pošle nám to ten systém do trvalých deficitů na 15 let dopředu. To za prvé, to je první věc. Druhá věc je, co se týče toho horizontu 15-20 let, o kterých se tady bavíme, tak skutečně těch možností tady moc nemáme. Protože nelze v současné chvíli to zachraňovat tím, že budeme zvyšovat třeba úspory lidí. Prostě lidi, kterým je nyní 45 a víc, tak těma úsporama za stolik se toho nevyřeší. Takže z hlediska toho prvního pilíře můžeme dělat tři věci, a to je důchodový věk, náhradový poměr, to znamená, kolik dostanou důchodci vzhledem k zdrojům v ekonomice, nominálním mzdám. A za třetí je tedy důchodový věk, náhradový poměr a jiné zdroje. To znamená jiné zdroje, než je sociální pojištění, DPH, jiné daně, majetkové daně a tak dále. To jsou tři body, o kterých bychom se měli bavit v tom horizontu 15-20 let. S tím, že asi bychom neměli zároveň zapomínat na ten horizont ještě delší, kdy vlastně ti mladí lidé, kteří vstupují na trh práce, by možná mohli vstupovat i do nějakého speciálního spořícího pilíře. Ale co se týče toho 15-20 letého horizontu, tak skutečně není s čím se příliš hrát v úvozovkách, těch možností za stolik není a měli bychom se bavit o těchto třech věcech. Děkuji Filipu Pertoldovi za shrnutí aktuální diskuze k penzím a já už se těším na představení nějakého dalšího výzkumu akademického think tanku IDEA.